Škola Havířov prostřední Suchá vzdělává přes 500 žáků z celého regionu. Škola má také bezbariérový přístup a zajišťuje vzdělávání i mobilních žáků. Pro školní rok 2019-2020 nabízí škola tyto obory. Pedagogické lyceum připravuje žáky ke studiu na vysokých školách, především v pedagogických a humanitních oborech. Součástí studia je souvislá odborná praxe v mateřských a základních školách. Obor sociálně výchovná činnost je určen pro žáky se zájmem o práci s lidmi v sociální oblasti. Součástí studia je odborná praxe v zařízeních, v nichž mohou absolventi uplatnit svou kvalifikaci pracovník v sociálních službách. Žáci oborů kosmetické služby a kadeřník absolvují odborný výcvik v kosmetických salonech a na odloučeném pracovišti školy v Havířově. Zároveň se úspěšně zúčastňují regionálních a republikových soutěží a významnou měrou se podílejí na přípravách školních akcí.
podívej na tu krásu. Určitě tady bude nějaké mejdlo. Ahoj! Nemo, Nemo? No tak, nezevluj a pozdrav. Ahoj všichni, máš pravdu. Vypadá to, že bychom se tady mohli porozhlédnout a pořádně to tady prozkoumat. Podívej, ono se tady opravdu asi bude něco dít. Vidíš, v rytmu nám zatančí krásné kvky a mají k tomu nějakou zvláštní tyčku. Máš recht. Co kdybychom se tady chvíli zdrželi a počkali, co přijde dál? V dálce hlubin vidím smutnou mořskou panu a vypadá to, že čeká, až si pro ní přijde princ. Tak jo, a co vidíš dál? Tam mě něco oslepuje. To bude asi poklad. Hustý! Slyšela jsem, že pro ně lidé vedli války, aby ho vůbec mohli získat. To jsou ale blázni, nemyslíš? To jo, ale každý z nás touží najít nějaký poklad, ty ne? A nikdo z nás netuší, kolik pokladů ukrývají tajemné hlubiny moří a oceánu. Určitě to bude výzva. Možná máš pravdu. Podívej, vidíš všechny ty příšery? Vlkodlak, upír, fantom, mumie a taky vodní muž se svou ženou. A jsou s nimi zase mořské pany. Ta přehlídka bude stát za to. V tom případě potkáme i SpongeBoba a jeho kamarády. Ten nikdy neskazí žádnou zábavu. Vzpomínáš? Je s ní vždycky obrovská legrace a pokaždé si zavlníme v rytmu pořádně husté hudby. Užobájo, to bude jízda. Po minulé párty mě bolely ploutve ještě týden. No jo, ale snad nenarazíme na piráty. To by nepomohla ani má šťastná ploutvička. Jsou opravdu nebezpeční. No jo, Dory, a co znamená ta černá vlajka a skřížené hnáty? Neboj, určitě to budou hodní kluci. No, nevím. Víš co? Pojď do Sasanek, budeme to všechno sledovat zpovzdálí. Tak jo!
sa s tebou zblížim. Poď sem, ja ti neublížim. Poď sem, ja ťa nezbijem. Run. Thank you.
Thank you.
Jste připraveni jeti? Ano, kapitáne! Já vás neslyším! Ano, kapitáne! Jo! Kdo žije v Ananas na dně moří? SpongeBob SquarePants! A velikou lásku v tajně hoří? SpongeBob SquarePants! A jestli jste někdo z vás pochyby má? SpongeBob SquarePants! Tak dejte se ryby, tam odpověď zná! SpongeBob SquarePants! SpongeBob SquarePants! SpongeBob SquarePants! SpongeBob SquarePants! SpongeBob SquarePants! The sun must set at the end of every day, and the curtain must fall at the end of every play, and every little bubble ever blown must someday pop. She call me Mr. Bombastic, fully fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Roe. Romantic, fully fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mr. Roe. Smooth. Ain't it sad? And still there never seems to be a single penny left for me. That's too bad. In my dreams, I have a plan. If I got me a wealthy man, I wouldn't have to work it all. I'd fool around and have a ball. Money, money, money must be funny in a rich man's world. Money, money, money always sunny. When I walk in the spot, this is what I see. Everybody stops and is staring at me. I got passion in my pants and I ain't afraid to show it, show it, show it, show it. I'm sexy and I know it.
Švédska. Myslíš, že tady ještě něco uvidíme? Určitě. Slyšel jsem o dívce, která má hlas jak zvon. Zaspívá na Michaela Jacksona. Toho už jsem slyšel, když jsem byl tehdy v akváriu v Sydney. Vzpomínám si, že... Vzpomínám si, že jsem tam taky potkal kluka, který si vždycky přál prozkoumat morské hlubiny. Byl tak moc hodný, staral se o mě. Jo, tak tomu všechno ukážeme. Setká se s nejrůznějšími živočichy a tvory, kteří tady žijí. A nakonec si zatančíme s vílami. Jo, víly jsou tak nádherná stvoření. Pokaždé působí tak křehce a pohádkově. Až se zase narodím jako ryba, budu víla. Ty rybo, jestli ty budeš vílat, tak já budu modelkou, protože přehlídka, která přijde, bude boží. Teď jsem si vzpomněla, ta moje paměť. Musím ti říct drip, který jsem slyšela od chobotnice. Jeden velmi zamilovaný chlapec chce překvapit svou dívku a vezme ji na výlet ponorkou pod hladinu. Určitě ji tím ohromí. Je, ale podívej, tím už to bude asi končit. A někdo je tady věknej vručou. Víš, co bys měl dělat proti naštvanosti? Měl bys plavat, měl bys plavat, měl bys plávat, plávat. Tak pojď, půjdeme obělat další kousek našeho podmorského světa. A pamatujte, ryba je kámoš, ne žrádlo. Na viděnou a plovičku na to. Měl bys plavat, měl bys plavat, měl bys plavat. What about sunrise? What about rain? What about all the things that you said we were together? What about killing fields? Is there a time? What about all the dreams that you said we are the mine? Did you ever stop to notice how the plow shifted before? Did you ever stop to notice the sky that is weeping shines? Thank you.
si říct, má co touží jen mít. Můžeš si říct, už má své to veliké bohatství. Koukni se tam, ten třpit a jas, co jen je v podmořské jeskyni krás. Můžeš si říct, není nic, co už nevlastním. Mám co tak, že můžu je vracet, najdu tam tu i toto jen říct. Chceš mít pitominku, mám jich 20. Na co jsou, co já s tím, já chci víc. Já toužím být tam, kde lidé jsou, tam s nimi snít, vidět je, jak tančí, jak dovedou i to, jak tomu říkají, jo, jít. Z ploutví se tam nedá dostat dál, nohy tam mají a skáčou, tančí. Město má pár hlavních, jak to je, přijít. Tam oni jdou, proběhnou kraj, na slunci celý den mají ráj. Tak se chci mít, tam já chci být, tam toužím žít. Co za to dá? Otcové je ženou, myslí hlavou, málo plavou, dokážou stát. Já chtěla bych znát to, co člověk zná, otázky dávat, ať odpovědí, co je výheň a proč to je. Tam toužím žít.
večer začíná. Hraju hudbu dám a někdo ní sám, nikdo nejde spát. Každý z nás tu může být, noc je mladá, pojďme žít. Dnes je velký den, kdy se splní všem, co si můžou přát. A proto